ta solidarita a spiritualita, to si myslím, že je něco, co by mělo být zakomponováno do životního stylu křesťana. Jestliže lidé budou se ptát po tom, co křesťanství dává dnešnímu světu, tak pravděpodobně to nebudou hledat především v knihách, nebudou to hledat především v těch institucích, ale budou se dívat na osobnosti, anebo na určité živá společenství, a bude pro ně přesvědčivé křesťanství jakožto životní styl, nejenom jako nauka, ale jakožto životní styl. A já proto mám rád tu tradici úcty ke svatým, protože ta ukazuje křesťanství nejenom jako nějakou ideologii, nejenom jako nějaké instituční struktury, ale ukazuje, jak je víra vtělena do těch konkrétních životních příběhů. A právě na těch svědcích je vidět ta ohromná pluralita křesťanství. Každý z nich je jiný. Jsou tam králové žebráci, jsou tam lidé staří i mladí, jsou tam lidé nejrůznějších kultur, ras, dob. A já se domnívám, že i dneska lidé budou hledat přesvědčivé osobnosti, které dovedly vtělit křesťanství do svého životního stylu.